Láško a Martina, další Honda, ve třídě 9, skoro klasika. Šedesát osmička. Suzuki Ignis Sport. Yeah.
Zkrátka, vozu 69. Lukašik Mikulášková. No půvabná spolu jeskyně, já jsem ji tam vždycky z druhé strany ani neviděl. Takže vás tady vítáme, dobrý? No, bylo to super, to je úžasné. Tak to jsme rádi, nebudu vás dlouho trápit.